ještě. Ondra, Ondra, tam prodloužit. Výborně, pojď, pojď, pojď. Dobře, Čunej, Peťa to rozběhne. Čunej měl výborný balón, přesně takhle, ano. Pavlíku, Bájo, krásně jsi tam šel. A běj. Rouši je tam. Pojď Rouši, Peťa spůjde, pojďme. Rouši, výborně, krásný balón, kdo to dával, Žuli. Přidáme, Peťa, Tomčík, pojďte. Pojď, vole. Pozor na Laky, dobře, dobře, na met. Třeba! Pojď zpátky, zpátky! Na met! A teď skákej, pojďme mu pomoct. A pojď! Peťa, Peťa střed, pojď! Přesně, Peťa znova, chtěj to! Jsi vedle něj, ty vole! Výborně! Odpájo, uděláš ho, pojď, udají, dej si to na střuchu.